23. Express roku a zároveň poslední Express roku 2023 právě přijíždí. Ne tedy 23. prosince, ale až 28. vzhledem k tomu, že má svůj vlastní jízdní řád. A jak nás tato značka upozorňuje, ten další bude až v roce 2024. My ale pojďme na ten dnešní. Rada hlavního města rozhodla o změně zadání rekonstrukce Libeňského mostu. Ze schváleného materiálu vyplývá, že místo opravy se soumostí nahradí tvarovou replikou vycházející z původního Janákova řešení. Vznikne nový tvar nosné konstrukce na stávajících pilířích. Důvodem změny je podle projektantů změna norem nosnosti mostní konstrukce. Tato změna se týká nejen hlavního mostu přes Vltavu, ale i navazujícího mostu X656 přes zaniklé slepé rameno řeky. Od 1. ledna čeká Karlovarský kraj výrazná proměna autobusové dopravy. S krajem objednávaných linek zmizí hlavně zelené vozidla dopravce autobusy Karlovy Vary, místo kterých vjede přes stovku nových, zejména minibusů Stratos. Z Karlovarska tak zmizí i nejstarší autobusy na pravidelně provozovaných linkách, jako jsou Karosy z let 1999 až 2003, či ne o mnoho mladší Sory. Změna ale nečeká jenom Karlovarsko. Po mnoha letech opustí město Teplice dlouholetý dopravce Arriva, kterého nahradí nově obnovený městský dopravní podnik. Cestující se tak mohou těšit na nové plynové Scania nebo odbavovací systém umožňující platbu platební kartou. A u autobusu ještě chvíli zůstaneme. Dceřiná firma českých drah ČD Bus si totiž výrazně polepšila. Firma ČD Bus totiž převzala desítku nových vozidel, čítají 45 míst k sezení a v jejich výbavě nechybí klimatizace, vyklápěcí plošina pro jízdičkáře nebo couvací kamera. V příštích měsících budou nové autobusy zajišťovat přepravu cestujících během výlukové činnosti v Jihomoravském, Královéhradeckém a Plzeňském kraji. Investice do rozvoje a modernizace vozového parku ČD Bus plánuje i v příštích letech. Pražské autobusové lince určené zejména pro handicapované, tedy lince H1, se pomalu krátí čas. Konec navazuje už na dřívější zkrácení linky. Důvodem je malý zájem o přepravu. Handicapovaní přitom o speciální přepravu nepřijdou. Naopak, systém Bezba doprava se ještě rozšíří. Do její flotily přibude dalších 8 vozů a její celkový počet se tak rozšíří na 43 vozidel. Vítězem soutěže Světlo pro metro, jejíž hlavním cílem bylo umožnit vznik nového uměleckého díla, konkrétně světelného objektu ve vestibulu stanice metra Florence na lince C, se stal český umělec Jan Poš s návrhem zvaný Synapse. Jeho instalace, fungující na bázi elektrických výbojů a jejich přenosů, vytváří vizuální metaforu veřejné dopravy jako nervového systému města. České dráhy jen pár dnů před platností nového jízdního řádu v Plzeňském kraji oznámily, že již na tratích v regionu nebudou nasazovány motorové vozy řady 810. Realita provozuje ale jiná. Motorové vozy této řady dál jezdí. Plzeňsko se tak může stát další oblastí, kde České dráhy budou dostávat sankce od kraje. A o 810 ještě jednou. 15 let po ukončení pravidelné dopravy se má v roce 2025 vrátit pravidelná osobní doprava na trať z Kopidlna do Dolního Bousova. Provoz na ní chce obnovit její majitel, společnost AŽD Praha. Ta trať získala v roce 2014 od Správy železnic a využívá ji pro testování svých technologií. Firma má již dokončen prototyp experimentálního vozu Edita, s nímž se budou testovat systémy pro autonomní provoz vlaků. Jde o přestavbu motorového vozu řady 810. Dopravce je připravený do provozu i na vlastní komerční riziko. Jednotky City Elephant v pražské integrované dopravě čeká příští rok velká vizuální proměna. České dráhy začnou s jejich polepováním do nového barevného schématu PIT, tedy kombinace hlavně šedé a červené barvy. Proměna má současně lépe řešit problémy s vandaly, kteří ničí skříně jednotek spray s barvami. Akce se týká celkem 30 jednotek, vyplývá to ze zadávací dokumentace na profilu zadavatele. Odhadovaná cena je 49,5 milionu korun. Vítězná firma bude mít při instalaci vždy 7 dní na jednu jednotku řady 471. Dopravní podnik hlavního města Prahy učinil důležitý krok k přetnutí magistrály v Legerově ulici nad muzeem tramvajovými kolejemi.
Aktuálně získal společné povolení, tedy územní rozhodnutí a stavební povolení pro napojení tratě. Jejíž zárodek leží od léta 2018 mezi dvěma budovami Národního muzea. Tím vznikne nad muzeem kolejový triangl. Akce souvisí se stavbou nové tramvajové trati na Václavském náměstí a plány přivést tramvaje před hlavní nádraží. Povolení je zatím nepravomocné. Cestující v Praze si nově mohou koupit časové kupóny na pražská pásma i v jízdenkových automatech v metru a na letišti. Potřebují k tomu fyzickou lítačku či inkartu jako nosič kupónu a bezkontaktní platební kartu k jeho zaplacení. Po splnění požadovaného počtu najetých kilometrů bez cestujících se testování více než 24 metrů dlouhého trolejbusu určeného pro linku na letiště přesouvá do fáze najíždění požadovaných kilometrů s cestujícími. Své cestní můžete na zkrácené trase linky 58 z Palmovky na Trutnovskou. V průběhu ledna by navíc měl přibýt i druhý takový vůz. I tentokrát věnujeme sekci výlu k trvalým změnám. Konkrétně od 3. ledna roku 2024 dochází ke změnám linkového vedení v oblasti Řep, respektive Sobína, kde dojde ke zkrácení linky 164 a zavedení nové autobusové linky 214. Jejímž dopravcem se stane ČSAD MHD Kladno. Linka 193 mezi poliklinikou Budějovickou a nemocnicí Krč pojede přes Brumovku a Kačerov. A připomínáme, že na Silvestra je provoz metra prodloužen, kdy poslední spoj odjíždí z konečné kolem 3:15 v noci. Od 10 večer jsou v provozu noční linky povrchové dopravy v posíleném intervalu. A na nový rok začíná provoz denních linek až kolem 7 hodiny ranní. A na závěr doplním, že v současné chvíli jsou mimo provoz oba dva pražské celoročně provozované přívozy. Důvodem je zvýšený průtok Vltavy Prahou. Tak doufáme, že nepřijdeme ani o tyto vánoční dekorace tady na Lihovaru a zároveň se tady v současné chvíli jako nejlepší překonání Vltavy jeví mosty. A když už jsme u těch mostů, tak si vás dovolím pozvat do divadla Kámen na 22. února, kde budeme promítat druhou sérii Tour de Mosty. Mějte se krásně a těšíme se na vás v tom nadcházejícím roce, roce 2024.